Agátka, viď? Má fontánu. Ti tam nespadne. Tak, tak, tak. Teď ti musí maminka dělat, viď, zpívání. Jaj. No, takový. To je nejlepší, viď, Agátko, řekni, to mám nejradši. Hop. A skáčeme dolů. Udělej hop. Hop. Šábu. Ale maminka nej... A teď Agátka. Hele, aby ti tam nevylezla. To ne, ale už začíná vylezat z postýlky. No. To jsou skoky, Agáto. To jsou... Ještě kap, viď? Tak babička tě vystřídá. Tak. Ne? Já vás taky na filmu zpomatu, na ten si spolu. Ale